Graduate program pro člověka po škole je zejména dobrý v tom, že si vlastně může udělat obrázek o tom, co ho baví, jaká práce by mu vyhovovala a kam chce v rámci své kariéry směřovat. Na práci v DHL se mi líbí ta dynamičnost, že si člověk může ošahat to, co si zrovna umane, a může zajít do logistiky, může zkusit účetnictví, může zkusit projektový management. Nemusí konkrétně zůstat na té pozici, na který vlastně nastoupil, ale může dál růst. Ten kariérní růst je velký benefit. Pak služební auto, telefon, počítač, to je vlastně standard, ale taky to, že můžete růst, můžete se vzdělávat, pokud o to člověk má zájem. Obrovskou výhodou graduate programu je networking. To, že člověk pozná hodně lidí, což mu potom v další kariéře určitě pomůže v tom, aby věděl, kde se zeptat, když potřebuje poradit nebo někam nasměrovat. Kdyby se někdo k nám mohl přihlásit a splňoval požadavky, tak je důležité mít vystudovanou vysokou školu nebo vyšší odbornou školu, jednoduše řečeno mít titul a být do roka po graduaci univerzity nebo vysoké školy a především mít na velmi dobré úrovni angličtinu.